Servus, pokud si myslíte, že vyšetřování skončilo tím, že jsme rozsekali bandity z drogového kartelu Salamandry v klášterní čtvrti, tak to se pletete. Hleda hovno. To ještě bude pokračovat hodně dlouho. Ty parchanti jsou rozlezlí jak šváby. Takže dneska vlítneme na další bandu. Ale předtím se tady musíme pobavit s Carmen, protože je zvláštní, že je na Blatech. Takže, co má za lubem? Já neměla jsem na vybranou. Půjčila jsem si peníze a... Potkalo tě něco zlého? Nemůžu ti to říct. Nechci tě vyslýchat, ale vypadáš pořádně vystrašeně. Možná bych ti mohl pomoct, kdybych věděl, co se stalo. Mužský, na kterém mi záleží, je nemocný. Musím mu pomoct, než bude pozdě. Je to vlkodlak, nechci, aby ho zabili. Neboj, vlkodlak se tak snadno zabít nenechá. A zaklínači vždycky nestvůry nezabíjejí, i když se to o nich říká. Když to jde, snažíme se kouzla sejmout a prokletí zlomit. Jak chceš svému milému pomoct? Tlustážovka říkala, že se v takových věcech vyznají druidové. Chtěla jsem od nich koupit nějakou medicínu. To by možná šlo. Zaklínači? Tak, to se nebojíš? To se nebojíš, nestvůr z bažin. Ve slamech jsem si musela poradit s horšími zákazníky. Kromě toho mám nůž. Něco ti poradím. Když tě něco napadne, uteč, neskoušej bojovat. Zdejší potvory jsou hladové a nebezpečné. Zaklínači? Ale jako správný gentleman, to uděláme za ní. V bažinách je pro tebe moc nebezpečno. Požádám druidy o ten lék místo tebe. Děkuju, zaklínači. Počkám doma. V té boudě naproti hospodě ve slamech. Super. Takže máme další úkol. Ale ještě předtím, než se teda vrhneme za druidama a požádáme o lék na likantropii, tak si popovídáme tady s Vaskou. Vítej, hodně se toho změnilo. Do bažin vpadli lidé z města. A jak jim říkáte? Vysušenci. Chápu. Přepadli dřevorubce a hodně jich pobili. Zajeli náš lid. Páni vodce zlobí. V háji zůstali jen druidové. Ještě něco se stalo, když jsem byl pryč. Muž s plamenem v srdci a vládce elfů proti sobě stanuli v boji. Kdo vyhrál? Vyhráli naši vládci. Chvála jim! Můžu ti položit otázku. Co? Bylo by dobrý vědět o tom boji víc, takže se zeptáme. Řekni mi o tom boji. Člověk s plamenem v srdci přišel se svými obrněnými bratry. Rozhněvali pány vody a pohltila je temná voda. Setkal se s nimi ten, jenž kráčí stíny lehkým krokem a jemuž srdce zžírá nenávist. Střetli se v strašlivém divokém boji. A kdo vyhrál? Oheň či stín? Ani jeden. Díky. Chceš vědět ještě něco? Samozřejmě, že chci. Slyšel jsem, že máte problémy. Už zase ti utopenci. Ano, ale máme další problém. Mluv, Vasko. Banditi se znakem salamandry nutí můj lid sbírat květiny. Zajímavé. Rozdělili je do skupin hlídaných ozbrojenci. A kde jsou teď? Pár jsem jich zahlédla u té polorozpadlé věže. Pomoz jim, prosím. S prázdnou neodejdeš. Jejich šéf, Roland Blainheim, je zlý. Zabij ho. Dobrá. S prázdnou neodejdeš. Jo, jako minule, když jsi mi slíbila 50 orénů a dostal jsem jenom taratovou kartu. To víš, že jo. Moment, tady já se musím podívat, kudy vůbec správně do těch... Nevím, doufám, že tudy dojdu, ale mohl bych tady vlastně... No, snad jo, uvidíme. Když se vrátím k tomu rozhovoru, tak do prčic, jak jinak říct, vládce elfu a do prdele. A do prdele! Tak tohle ne, kamaráde, tohle ne. Tyhle tady bude plivat na mě. Tak to ne. To se tady pozabíjejte sami.
a dělejte tady nějaký obří souboje, ale mě do toho netahejte. Tak. Teď teda to tady obejdem. Trošku se... O sokro. Hele. Akorát nevím, proč na mě neutočí. No, tak když na mě neutočí, tak ho zatím ho necháme bejt. A co tady ten vlk? Zautočí na mě? Haló, vlku! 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 To je divný. No, kašlu na vás. Další vlk. Vlku! Haló! Už na mě útočí, kruci! Co jste... Co to bylo? A co tenhle? Pořád na mě neutočí. To je nějaký zvláštní. Nemůžu zabít někoho, kdo na mě neutočí. To prostě odporuje logice zaklínacího kodexu. To prostě nemůžu. Já vím, že za něj dostanu zkušenosti. Já vím, že za něj pak dostanu peníze od toho... Nevím, teďko od lovčího. Ale... Tak, když mi řekne, dostaneš tu prčic, ty kde se tam se mám proplazit. To tady jsou už. Oha, už je to tady. Tak jdem. Ty vole, já bych mohl říct. Jako to prase. Tak, pojďte vy smrdi. Ty vole, tak já mám ale skupinovej a dostávám jenom jedno. Ne, dobrý. Tak, pojď. Ty vole, tak... No, tak poslední. Co? Co vy na to? Tak aspoň u tohohle to bude poslední. Víš co? Tebe dám. Tebe dám teďko samostatně. A tebe taky samostatně. Tak. A máte to. Právě včas. Vraťte se domů. Ať tě nikdy nepostihnou sucha. Než půjdete, chci slyšet vše, co víte o salamandře. Nutí nás sbírat bylinky, asi na festech, aspoň co jsem zaslechl. Je tu víc skupinek, jedna je v jeskyni. Salamandra kšeftuje s drogami. Mají pořád větší a větší ambice. Díky za informaci. Vraťte se domů. Super, takže do jeskyně. A zase zničit nebo posekat, pozabíjet další z té bandy bastardů. Je ten poslední chcípák. To ono? Tyve, tak jsem blbej. No tak, kde byl ten poslední? Tady ne. Lehká police. Sekera. Tyve, tak seru na to. Ten stejně u sebe asi neměl vůbec nic. Tak, kudy teď? Nebo kam teď? Tyve, to je takovou dálku. Jo, dobrý, fuj. Ale, a ještě něco, dávejte na sebe pozor, protože tady budou potvory, kterým je lepší se vyhnout. A možná skameníte strachy hned, jak je uvidíte. Nebo se aspoň poserete. Minimálně. Když jsem viděl tu bojovnici, dvakrát, třikrát tak velká, ty vole, jako ta dělnice. No, jako asi bych měl co dělat s ní. A ještě když jsou dvě, tak to nevím, jak by dopadlo. Proto jsem si vybral... Ne útěk, to nebyl útěk. To bych chtěl upozornit, že jsem neutíkal. Ty ve, kde jsem se zase ocit, ty vole? Prdele. To nebyl útěk, neutíkal jsem. Já jsem myslel na čas a... Chtěl jsem zachránit co nejdřív ty cihláře, který dostali, nebo který pracovali pro salamandru. Jo, neutíkal jsem před těma kikimorama, to bych chtěl tady zdůraznit. Jo, nemyslete, že jsem zbabělec. Hele, to jsem snad nevybíral, to je zvláštní. No, nevadí. Tak, jdeme teda do jeskyně. Tam jsem zvědavý, co na mě čeká. Další jenom banda. Tak, pojď. Super.
Tyhle, kdybys nevymýšlel, ty rovnou se jenom se proti budeš němu litovat, nebo že se s ním zdynal. Otočil. Co ty prcku? Do prčic! Počkej. Tuhle hru nehraju. Tak, ještě jednou a končíš. Další. Tyhle, ty jsi měl být mrtvý. Dobře. Tak a poslední. Tyhle, tohle mělo být poslední. Tak, tyhle, zase čtyři. Ty vole, vy si věříte, ty vole. Ve čtyřech na mě smradí. Co chceš, prcku? Tady lítáš jak pako. Konečně jsme zachráněni. Pánové se nad námi smilovali. Jste volní. Slyšíte? Vracíme se domů. Než odejdete, řekněte mi, co víte o salamandře. Drželi nás v táboře. Skupiny víc. Jedna by mohla být na staré mítině dřevařů. Děkuji. Super. Takže půjdeme zase, tady nebudu to probíhat, to už jsem pro... Moment. Zlatý pečetní prsten. No, tak bychom mohli sníst cukroví tady, že jo, samozřejmě. A vytvořit si místo v inventáři. I když já jsem... No. Co ty chceš? Požehnán budeš posel z hlubin. No, to je tady ten pomatenec. Taková nuda. Malej, mrňavej. A to kašlu. Peníze si vezmu samozřejmě, co je tady to, temerská žitná. Kašlu na to, elixíru stejně moc nedělám. S rubínem, zlatý prsten s rubínem. Kašlu na to, prostě budu vědět, když tak si nechám si to jako poklady v jeskyni. Tak a teď mě čeká poslední, myslím, že poslední. A tak to je kousek, v pohodě. Jestli teda tady zase nepřijdou nějaký zase hnusný potvory. A doufám, že ne. Ne, vypadá to, že teď to bude čistý. Kromě teda těch zase další čtyř ze salamandry. Hele, tady nikdo není. Tyhle, tak on mi lhal. Jo, nelhal, naštěstí. Dobrý, jsem myslel. Jako to prase. Tak. Pojď ještě jednou. Já bych si možná mohl začít vylepšovat ty meče, protože oni jsou čím dál tím složitější. Upadlo mu. Ty jsi taky umřel? Ty bláho. OK. 60 orenků. Paráda. To se mi líbí. Super, tak, ale jsou, je ten, ty vole, měl se přidat ke kamarádu, ty vole, zůstaň ležet, jo, já musím rychlej styl a za chvilku končíš, kamaráde. Čas sklizně, paráda. Nemám nic na práci. Díky pánům, náš zachránce. Jste volní. Jak se ti odvděčíme? Co dělá salamandra v bažinách? Založili si základnu ve starém táboře nelidí. Jsou jich mraky. Budeš na ně potřebovat armádu. Pokud tam vlezeš sám, bude to sebevražda. Děkuji. Super. Pokud tam vlezu sám, bude to sebevražda. No ale jako koho si mám vzít sebou asi ty vole? Moment, se tady podívám. Jo, tohle to je ten pořád čas klizně, takže s Vaskou. Ale já tady mám ještě něco. Počkej, to ne. Tady teda nic jiného není. Tak počkej, když už jsem teda tady, tak to bych nemusel nahrávat. Takže jdeme teda za Vaskou. Já teda myslím, že tam jsem. To je tamhle, ale tak počkej, co je? Říct se, tábor. Tady jsem měl udělat ještě něco pro toho Livordina. Moment. To je nějaký divný, takže... Když tohle by mohlo být ono. Tohle by mohlo být ono. Takže jdeme za Moskou, no. Uvidíme, co nám řekne. Jestli to teda bude už konečný, nebo jakoby poslední, vlastně, co jsem udělal v bažinách.
A teď teda mě bude čekat jenom ta obchodní čtvrť, anebo jestli už nějakým způsobem to povede dál dalšímu vyšetřování. Hele, jdi do háje. Nemám na tebe čas ani náladu smrady. Jo, neutíkám. Prostě jdu co nejrychleji za Vaskou. Jo, mohl bych je tady všechny rozsekat, to je samozřejmé, ale prostě nechci zdržovat svůj postup vlastně ve vyšetřování. Doufám, že jste se mnou zajedno. Tak, co nám řekneš? Nebo... Co? Spíš teda, co dostaneme. Když jsi řekla, že neodejdu s prázdnou. Osvobodil jsem cihláře. Řekli mi o tom, co Salamandra dělá. Díky, bělovlasí. Tvoje odvaha nemá hranic. Chceš-li bandity porazit, promluv si s Hierofantem v háji. Droidi Salamandru sledují. Udělám to. Už vím, jak tě odměním. Tvé budiš požehnání vodních pánů. Je ti dovoleno vykoupat se v posvátných baheních vodách. Jsem opravdu poctěn. Po ničem jiném jsem netoužil. Ty to vole. Je OK, no, tak jdeme do druidského háječku. Protože tam stejně musím... Moment, diplomacie a lov. Jo, to je vlastně ta... Moment. Já jsem vlastně s ní už mluvil. S tou, nevím, jestli to teda bude ta driáda, nebo jakoby myšleno tou, že si mám promluvit se stařešinou. Aha, tak to ne, tak možná. No tak, když už jsem teda tady, tak rovnou můžem tohle a tohle, že jo. Takže, za druidama teda jdeme. Teda doufám, že se tady zase nestratím. Ty vole. Chcete vidět, jak se bojuje s obří kikimorou? To je do háje. Ale nejdřív bych si měl vzít samozřejmě stříbrný meč, to je hodně důležitý. To je do prdele, ty vole. Když tady zabijím, ty vole, tak pojď ty chcípáčku. Tak, dáme si skupinovej a jste mrtví. Ty vole. OK, kde ta kikimora? Ty vole, teď když na ní chci vlítnout, jo, tady je. Tak to zkusíme. Co? Co? Pojď sem! Teď zaútočí? Je ono. Přesně, jak jsem předpokládal. No tak! Počkej, já potřebuji silný. Ty jsem otrávený, nebo nejsem otrávený? Si prdel. Tak se perte mezi sebou, no. Ale já jsem chtěl zabít tebe. Víš co, pomůžu ti. A uvidíme, co z toho potom budu mít já. Ona utočí pořád, ty vole! Tak ona přestane utočit. Ty vole, tady kikimoří dělnice. Tak. Takhle se to dělá. A teď tohohle chcípáčka. Moment, pryč! Tak, paráda. Co dostaneme? Jedové váčky. Vermilion. Super, berem. Vezmeme to tady všechno teda. A jdeme do druidského háječku. Jsem zvědavý teda, co do prdele musím na druhou stranu. Jak to teda bude pokračovat? Tady se ale nedostanu. Do prdele. Jo, tak to bych mohl. Tak, já teda doufám, že... Ty vole. Tak, pojď ty potvoro. No tak. Ty vole, tady bych možná mohl... Nejdřív tady ty, co po mně útočí. Ty vole, tam nevidím, do prdele. Jo, tady... Ty pičo, to ale mě začíná docházet život, ty vole. Tohle není dobrý. Tak pojď ty potvoro. Ty jsi teda hnusná.
A poslední. Tak. Pěkně. Ej vole, to je humus. Fuj. Vidíte? Nebylo to o strachu. Samozřejmě, že jsem ji dokázal porazit. Prčice, tady. Berem všechno, samozřejmě tady si vyberem, tak to. A teď už teda se nebudu zdržovat, jo, protože vidíte, že prostě já se nebojím bojovat s obří Kimorou. Možná mě to trošku vyděsilo, když jsem ji poprvé viděl, protože to byl šok samozřejmě vidět dělnici, že jo, v obchodní čtvrti a potom hned takhle vlastně bojovnici, to je hodně velký rozdíl, takže první vlastně setkání s takovouhle potvorou to člověku vyrazí dech, takže jenom takhle. Není to o strachu. Viděli jste to sami, dokázal jsem to. Takže jdeme si pokecat se s druidem. Tak. Poslouchám. A rovnou bychom... Ty vole! Tak super, no. Tak jako tady ti asi taky nic neprodá. No, super, moment. Druidský hrbář. A ty vole, 900, to víš, jo. Tak moment, tady si... Ve městě prý řádí nějaká nákaza. To je daň. Tak budem si muset pokecat s někým jiným. Vlci. Super. Tak, tady možná s touhletou. Moment. To patříš k těm pošetilcům, co po nás chtějí magický lektvar, který jim dodá síly? Ne, je lépe chodit já mám ve... svoje lektvary. Tak můžeme nejspíš asi tady to, no. Gwyn Blade. Tyve, tak s kým si... Prdele! S kým si teda mám pokecat? Jo, tady je Hierofant, aha. No tak. Ale potřebuji s tebou mluvit. Buď vítán, poutníku. Buď zdrav. Šálí mě na stará kolena zrak? Nebo je to Geralt, proslulý bílý vlk? Osobně. Odkud pak mě znáš? Hodně jsem o tobě slyšel od našeho společného známého Myšilova. Ztratil jsem paměť. Na Myšilova si nevzpomínám. Škoda. Možná bych ti dokázal pomoct, kdybys u nás pár let zůstal. Rád bych, ale mám nějaké neodkladné záležitosti. Bílý vlku. Tak, moment. Co si myslíš o skladatel? Teď už je to jedno, protože jsme se rozhodli je pobít, takže tam asi není důležitý jeho názor, i když mohli bychom se na něj zeptat, aby jsme tak nějak navázali nezávaznou konverzaci. Co si myslíš, oskojatel? Politické konflikty mě nezajímají. My druidi přežíváme v zásadě proto, že nepředstavujeme hrozbu a nemáme nic, na čem by králům, císařům a jiným vládcům záleželo. A oni zase vědí, že nám zase houby záleží na jejich vládě. Mohli by vám mít za zlé, že poskytujete azyl veverkám. Pomáháme všem potřebným, pokud chovají v úctě naše zvyklosti, lidem i nelidem. Elfové přírodě rozumí a pomáhají ji chránit. A lidé přírodě nerozumí? Bohužel zdaleka ne všichni. Řeky v okolí měst jsou znečištěné odpadem z dílen. Lesy se kácejí, ale nevysazují se nové stromky. Zvěř, které byla ještě nedávno hojnost, začíná být vzácná. Aha. Bílý vlku. To je napasovaný na přítomnost. Přesně jakoby věděl, o čem mluví. A jakoby mluvil v dnešních televizních novinách. Ale to jsem zase odbočil. Takže nejdřív teda asi se zeptáme na ten lék a potom teda na salamandru. Poslala mě jedna žena. Její milý se mění ve vlkodlaka. Chtěla by ho vyléčit. Jsi přece zaklínač, ne? Ty bys měl vědět, jak se léčí likantropie. Ztratil jsem paměť. Kdysi jsem nejspíš věděl, jak prokletí zlomit, ale teď jí pomoct nedokážu. Mně už paměť taky moc dobře neslouží. A způsobů léčby likantropie znám hned několik, ale žádný jsem osobně nevyzkoušel. Co nějaká kouzelná medicína, elixír? Neumím ho připravit.
Musel by ses zeptat nějakého zkušeného alchymisty, ale slyšel jsem, že na transformační prokletí je dobrá košile z kozího pysku. Vážně? Je tady precedens. Bratři proměnění v labutě, nebo to byly divoké husy? Přines dívčině listí kozího pysku. 5 listů by mohlo stačit. Ať z nich utká košili a její vyvolený musí v té košili prospat noc. Díky za radu. A je ještě jeden lidový způsob. Stydím se o tom zmínit, ale říká se, že čistá, nezištná láska dokáže změnit netvora v člověka. Děkuji, budu si to pamatovat. Na to nezapomeň. Likantropie je nemoc, která proniká stále hlouběji do srdce. Než se pokusíš sejmout kletbu, musíš najisto vědět, že ten vlkodlak zůstal v srdci stále člověkem. Proč? Pokud ne, pak i po vyléčení bude vraždit lidi a zůstane stále krvelačnou stvůrou. Chápu. Zkusím zjistit, kdo je tím vlkodlakem. Bílý vlku. Paráda. Takže poslední teda potřebujeme vědět pro naše vyšetřování a ne pro pomoc dívce v nesnázích. Zdravím tě, ctihodný. Vaska říkala, že bys mi mohl poradit ohledně těch banditů, co nosí brože se znakem salamandry. Vítej, bílý vlku. Vím, co tě k nám přivádí. Slyšel jsem to v šumění větru a zahlédl v očích zvěře. Víš, proč jsem přišel? Bojuješ proti salamandře a mnohé si už uchránil před jejími experimenty. Povídej. Na jejich tajnou základnu se ale nedostaneš. Je dobře střežená. Přes bezpečnostní opatření ani samotný vlk nepronikne. Můžeš mi pomoci? Možná. Vůdce salamandry chce, abychom zneužili magii země pro jejich záměry. Navrhnu mu setkání na neutrální půdě, kde budeme mít rovné šance. Co pro tebe můžu udělat já? Dones mi lisohlávky. Rostou v jeskyni, kterou hlídají kurolišci. Potřeboval bych je jako přísadu do lektvaru, kterým přinutím salamandru k tomu setkání. Až se setkáme s vůdcem salamandry, pomohu ti v boji. Super, takže to asi se nebudu ptát. Prostě potřebuje lisohlávky, já potřebuji jeho pomoc a nemusí mě zajímat, k čemu je potřebuje, takže se rozloučíme. S Bohem. A možná bych to ukončil i tady rovnou, protože do té jeskyně teda půjdu, nevím jestli do týhletý, anebo do nějaký úplně jiný, ale do té jeskyně půjdu zase lovit, moment tady. Jo, je to ona, takže lovit vlastně, nebo přinést lisohlávky. Tam bych rovnou zabil pár kurolišků, získal z nich pírka, který teda máme zakázku, což další úkol bude splněný a další zkušenosti získám, ale to asi není potřeba, abych natáčel, takže už bych se tady rozloučil a uvidíme se zase příště. Takže díky moc, díky, že jste se dívali, díky za každý komentář a to bude všechno dneska pro dnešek. Takže zase v příští epizodě budeme teda pokračovat policejníma epizodama a budeme pokračovat ve vyšetřování. Takže mějte se a servus.